Jaký máš level? Patrik to přefarmil na 120. Já jsem 64, 65 myslím. Dobrý point, kámo. Jdu se podívat, jaký mám teď level. 64. No já jsem, kámo, ještě jakoby fakt na začátku hry reálně, no. S tím, že jeden zajímavý point, který jsem teď chtěl říct pro všechny svoje Elden Ring tady hráče. Prosím vás. Staty se škálujou do 60. Jsme zjistili. Takže pokud máte 40 dex, tak je cesta normálně pokračovat dál a dál a dál, kdy i třeba vigor se škáluje do 60 a třeba dex se prý normálně škáluje až do 80. Takže ono to je evidentně fakt, ta hra je tak strašně jakoby ohromná, kde je jakoby úplně šílený vidět, jaký rozdíl to je prostě oproti ostatním soulovkám. Tak já tam utajím přes strom a vyrazíme. Po 40 jsou poloviční životy? Počkej, asi se tím na 100% jistý? Že teda jakoby, ty dostáváš pořád přepočty, ale dostáváš míň, jo. A co se děje od té 60, jsem clueless? No od té 60 dostáváš diminishing return, takže třeba když jsi dostával třeba u Vigoru 40 životů za level, dostáváš po 60 třeba 8, nebo třeba 10. A pak už se ti jakoby nevyplácí to tam dávat, chápeš? Jo, já jdu špatně. Pátý marker to je. Yes, krása. To je poděl, je no. Je to, kámo, fakt je to úplný zázrak. Doslova, ty vole, jakoby čím víc to hrajou, tak tím víc začínám zjišťovat. Počkejte, akademie? Ne. Pět. Já se koukám úplně kam jinam. What the f? Ale... Marker číslo 5. To si děláte. Tamhle je zase nějaký město, který jsem úplně mysnul, ale drž. Já se to... Myslíš si, že je reálně, že bude jiná hra Goty letos? Já jsem, kámo, chtěl dneska napsat tweet, že doufám, že nevyjde letos Ragnarok, protože bych opravdu chtěl, aby ta hra měla contendra. Jako, Elden Ring si zaslouží cenu sám o sobě. Už prostě jenom za to, jaký titul to je. A to jsem, ty vole, to ještě nejsem ani v polovině, jakoby v tom gameplay, že? Počkej, co tady dopadala, dělají ty jellyfishes? Je to, že tady dole je nějaký dungeon, který jsem myslím, prostě zase. Neuvěřitelný, kámo. Čekáme na opata, no, tak můžeš jít čekat k němu, ty vole. Nebo to je tady u mě. Aha, tak udělám nějaký tanec s mečem tohle. Jdou zabít? Co myslíš zabít? Jako v těch tak já mohu zabít skoro všechno. Jasně. Zatím hodnocení týhletý hry, no hele kámo, budeš těžko hodat lepší hru, no. Opat 04 Unban, dnes za 15 minut, 18 hodin. Já už jsem o tom mluvil, nemusíte to pořád zpamatovat u každého streamera, ty vole. Je to lepší zaklinač trojka, no hele kámo, dnes... Jakoby, děkuji Arnaxi, je to těžký, protože porovnání se zaklínačem není úplně moc férový. Jo. Já se teda osobně myslím, že už teďko ta hra má lepší open world a lepší kombat a spoustu jakoby lepších věcí. Nicméně prostě pořád v čem zaklínače nepřekonatelný je příběh, jo. A teda hlavně ta hra je úplně odčerpná. What the f...
Děláš si prdel? Bráško, máš doslova jeden život. Super. Tak. A teďko. Co pak je toto za dungeon, ty jo? To jsem chtěl vědět. Co to je za armor set? Toto to je Carrion Knight a myslím si, že to je z nějakýho... dobrá otázka. Myslím si, že to je z té secret roomky, která je pod akademií. Úplně dole. Měj se, Ivetko, ahoj, ahoj, ahoj. Co to je za zvuk tohle? Zajímavý. Nikde kámo nic. Ano, ano, ano. Taky to naše trošku jiná hra, taky porovnání, taky o 7 let starší. No přesně tak, jakože prostě ty porovnáváš úplně jiný hry, no. Třeba podle mě jakoby správný porovnání je třeba s Bloodborne u této hry. Jože, budeš prostě porovnávat jednu z nejlepších her všech dob s další hrou, nejlepší, jako s další prostě podobnou hrou. Nice. Bude zabíjet na první ran všechny ty menší bose. Ano, ano, ano. Budu se o to snažit, no. Watchdog stav, dobře. A kam to pokračuje teďko? Zajímavý, co třeba ta zeď? Nic. Bloodborne je nejlepší hra, jo? No, jako je? To je třeba teda podle mě jakoby celkem normální konsens, že Bloodborne je jedna z nejlepších her všech dob. A teda doslova bych řekl, že to třeba není ani z 1% kontroverzní tohleto. Jako to je prostě třeba, to je fakt konsens třeba skoro každýho člověka, který se věnuje gamingu. A teda tyhle lidi mají pravdu, jakože definitivně. Bloodborne je neuvěřitelný, kámo. Počkej, ale víte, kámo, není žádná cesta? Try attacking. To si děláš, prdel. Aha. No, tak to je naprosto jasný, že jo. Things, people, places, tam se jako třeba hidden. Není. Underground tomb ahead, třeba to by šlo. Čem je Bloodborne neuvěřitelné, je to stejně jako Dark Souls, není. Hele, kdybych teďko třeba, jakoby se vůbec nebavil o gameplayi, o kombatu, o bossech, o hudbě a tak dále, tak Bloodborne má za mě nejhezčí svět v dějinách. Tematicky, jo. Jako doslova, nikdy, už nikdy pravděpodobně neuvidíš viktoriánskou Anglii zpracovanou tak jako v Bloodborne. A je naprosto neuvěřitelné, jak se jim to podařilo udělat na PS4 v té době prostě, jo. Takový lovecraftý svět, ano. To je třeba jakoby opravdu jako veliký zázrak. No, ty vole, kámo, kde do prdele může být zbytek tý lokace, ty jo. Tady není nikde nic? Ale je možný, že by v Elden Ringu byly ruiny bez těch bez bosů? Když tam mám rád návody na internetu a vše si rád zjišťuju, proskávám sám, kolik je ve hře bosů, kolik jsem jich sundal, to nezjistíš. To jsme taky kámo řešili. Hledej. Jo, jasně, tady dole. Ne, tady už jsem ale byl taky. To je blbost, ne? Abych tady tyhle mlátil do zdí. Ha, tak to je vážně divný. Kdyby to sakra mohlo být, ty jo. Třeba jeden ten boss je loknutý za PvP invazima. Za PvP invazima, lol. To si děláš prdel další.
Aha. Děkuju za tu zprávu, náhodný člověče. Tak. A děkuju. Počkej, to je divný. Aha. A. To je čurák, ty vole. Rezin? Jo, tady se nekonečně jezdí, jako jo. Nekonečně jezdí, ty vole. What the fuck? No, tady je stejko v Marika. Tak mi, přátelé, držte palce teda. Počkej, to je šnek? Ne, počkej, to je název toho Kellera, jo. Ne, je to akorát Spirit tohleto. Kde je ten šnek? Kde je ten šnek? Šneku, halo! Mamo. Jasně. Takže prostě podle stínů. Další? Ne. Let's go. What the fuck, kámo? To jsem, kámo, fakt by neočekával tohleto, jo? Doslova mi málem zajebal šnek, tyčko. Fucking šnek. Neuvěřitelný. Jak tohle to funguje? To jsou prostě doslova skrytý zdi a musíš je na random najít? Jo. Ale zase musím jako přiznat, že to není tak častý. Jako by, prostě to je třeba druhý dungeon, který je takhle absurdní. Try behind. Kámo, to je smrtný stav, není. Já jsem rád, že tvoje moderátorka fakt drží slovo a poslala nohy, vážně. Prosím tě, jak je tánu, jakoby, jak je jasný, že to je doslova tvůj první krok k tomu si udělat OnlyFans. Že už takhle se s tebe stává doslova pornohrečka, chápeš? Prostě, jakoby začneš nohama a za mě si budeš dělat anál, jo. Chápeš? Jakože mě to je třeba úplně jakoby jedno tohleto, jo, ale jako fakt přemýšlej, jo. Prostě to je v prdeli, ty vole. Hajset mi bere moje diváky, za chvilku bude Ekita nabrát moje diváky, ty jo. Kdo bude další, ty jo? Hele, Stake of Marika. Revengers Shack, a to je teda úplně prázdný, jo. Že by tady byl někdo ve noci? Podíváme se schválně. Nebo to bych neudělal, no jasně. To už jsem tady slyšel tolikrát tohle. Tak. Zvláštní. Přítel, jo. Kde by tady sakra ale mohl být, ty jo. Tady leží nějaká mrtvola. Ty, to je divný, tady je strašně moc těch a spiritů všude okolo. To je divný. To je fakt divný tohleta. If only I had a house. Tuším někde, jak se pracuje tenhle ten, to, na tohle to je quest, jo? Ok, dobrý, tak to není problém. Není problém. Jestli mi chybí quest, tak prostě v pohodě. Zas kámo, nemůžu tu hru projít na 100%, to prostě fakt nejde. Já se teda to tady možná marknu.
A dám se semka marker na... třeba tohle prostě, jako no. Taky rozumný. 100% hry vyžaduje 3 playthroughs. No, tak to je podle mě docela fair, no. Kolikrát jsem musel dohrát Dark Souls jedničky na 100% achievementů? Taky třikrát, ne. Víte, zase jakoby jedna věc je mít 100% achievementů a druhá bez mít 100% věcí, no. Tady je taky nějaký boss fight. Ty krávo, to je na posrání. No. Aha. Ježiš, já jsem idiot. Jasně. Skoro. GG. Nice fight. V pořádku. Za mě dobrý, ty vole. Tak ho bude zapítat subchat. No, jestli to je vlastně jako vždycky, no. Rozhodně nepřefarmenej. No, tyhle ty gianti jsou jednoduchý a ona jako byla tady taková, že teďko na tuto lokaci už jsem vážně asi jakoby over. Jakože hodně over, no. Jo, špatně. Tato cesta. Já tak tady procházím tu levou část, abychom se sem už potom nemuseli vracet, protože... To je ta gargoyla? Já ji nechám zpívat. Nebudu ji zabíjet, udělám dneska výjimku. Tak. Tady máš mi tak třeba plus 2 zbraň. No tak ono to je opět jakoby těžký, no. Jako třeba za mě... A mezi plus 9 a plus 13 není zase tak zásadní rozdíl, kde, jo? No ale když ta čvrče, asi říkám blbosti, asi to je kurevský rozdíl, no. Asi to je kurevský rozdíl. Tak, já jako tady schválně projdu. Jestli tady čerou náhodou sem nepásnu zase nějakou jednu díru, ty vole. Ale vypadá to, že moc ne, no. Ok, detox level super, takhle procházím na DM v Zaklínače 3. Já mám člověče pocit, že to obecně je v pořádku, no. Že jakoby to, že ta hra se dá přelevelit, tak prostě podle mě není chyba hry. Prostě hold, vysvětlím třeba příklad, jo. Já už se snažím 3 dny a porazit jednoho bose. A to, že tam nemusíš pořád bejt a můžeš jít farmit a dělat něco jiného, je za mě lepší gameplay prostě. Že není to tak challenging, to je v pohodě, ale prostě máš možností strašně moc týře. No. Nezvoň pořád, ty vole, já vím, kolik je hodin. Tak tady jsou nějaký runy a tak dále. Bajdej, prosím vás, řeknete mi, kde udělal Patrik 120. level, ty vole. To je třeba úplně absurdní tohleto, jako no. Jakože fakt what the fuck, no. Je zatím Elden Ring jednodušší než Dark Souls nebo Bloodborne? Ale kámo, to je těžký. Já si myslím, že třeba tato hra může být teoreticky nejjednodušší ze všech, ale co jsem teda viděl lidi jakoby porovnávat reálnou obtížnost, tak je to prej kousek za Bloodborne. Že jakoby pořád je to těžký jako prase, jo, jakože... Včera jsme měli fakt problém. Jakože fakt problém. No.
Darenda jako čau, děkuju. Let's go. Tak, to projdeme a teďko tam nahoru, já jdem. Let's go. Je to hard oproti čemu? Oproti Dark Souls? No tak oproti jedničkám jasné, tak ale kam oproti trojkám je těžký všechno. Jako tady je prostě obecně velký rozdíl v tom, že máš možnosti kámo dělat všechno. Elijah teďko sedí celý den na jednom bossovi? Elijah. Počkej, to se děláš prdel. Elijah nemůže zabít nějakýho bose? Kamo, to je doslova nejlepší hráč na světě. To se děláš prdel. Ty vole, tak to jsem dál zvědavej, ty vole. To jsem zvědavej. Až po mně, no kámo, cashby, ty vole. Jako Elijah je fakt god gamer jako svině, to jo. No. Tady je, koukám, nějaká zase, ty vole, armáda frajerů. A tam je tam nahoře zase nějaký bytek. Co třeba Lobos? To záleží. To záleží. Prosím vás, jestli jenom ta četa, jo. Já chápu, že půlka z vás jsou jakoby desetiletý děti, jo. Ale byl bych rád, abyste tady nespamovali do nový streamy. Já už jsem se do nový vyjádřoval. Pokud chcete jít týmu, tak běžte. Ale fakt nemusíte se chovat jako úplný čuráci, jo. Děkuju. Berte to jako jedno jediné varování. Jakože fakt doslova jedno jediné varování. Tak, já to tady proběhnu. A jdem nahoru. Ti tam akorát jebe, no jasně, že jim jebe, no, to je všechno. To je vlastně pořád dokola to samý. Nahoru a jdem. Co se považuje za god gamer v soulovkách? No tak to, ono to je těžký, protože třeba ty tu máš hráče, jako je třeba Elijah, Lobos, a Happy Hop, Squidkilla a tak dále. Tak to jsou třeba lidi, kteří jsou bejvalí speedrunneři, že mají třeba světový rekord ve speedrunování a tak dále. A nebo to jsou prostě třeba obecně lidi, kteří mají třeba 20 000 hodin na té hře, že jo? Kápeš? No. Že má takhle divnou auru okolo sebe. Aha. Jasně. Ty jak kámo, tak taky dobře vyškolil, ty vole. Bože. Takže nebyl to Phantom, jsou z něho normálně souly, ty vole. To je fakt hodně zvláštní. To je fakt hodně divný. Pět, a teďko teda nahoru tudy, yes. A tady je další z nich. Elijah už je z toho bose trochu nervní, jsem zvědavý na tebe. To já teda taky, no. Jakože třeba, já mám teda problémy s tím generálem, ale je pravda, že bych asi chtěl, tak ho taky ho zabiju prostě s těma samonama, no. Ale prostě přijde mi, že teda ta mechanika je zbytečně jednoduchá, no. Že prostě asi to ty vole katnu a zkusím prostě zabít, jak se mi do toho chce. The Four Belfries. Tady je portál, koukám. Ale jednosměrnej. Řekněte to prosím vás někdo, co to je Belfry? Tady je další portál. A tady je Lockstone, jo. Tak to je fakt divný, ty vole. Takže tohle je první portál, který teďko funguje.
A tam je ten zbytek, jo. Belfry je zvonice, ok, takže to jsou čtyři zvonice tím pádem. Tady je, koukám, Grace a tady je zase něco. WTF. Tak to mě teda zajímá, co tady najdem zase. Tak, jasně. Tady je sword key, ok, tak to je super, takže ono se to replace samo za sebe. Jedna a dva. Tak a kam tohoto kurva vede teda? Beavery of Dead End? Ale zapněte subchat normálně, tady má koukám asi smysl s těma dětma, ty vole. Jakože ty... Počkej, to je Nokron? Tady? To si děláš prdel. Tečko. No holy shit, ty píčo. To je akorát kousek, aha. Ale teda to město existuje. Evidentně. Počkej, je tady vůbec nějaká cesta ven, odsud? Počkej, já jsem na druhé straně, není náhodou tam na té straně ten kus lokace, který známe? Kámo, já jsem normálně fakt na druhé straně té lokace. To si děláš, prdel. Tamhle je ten skok, kde jsem se rozbil. Ty vole, tak to je neuvěřitelný. OK, a teda dá se tady jít dolů, nebo nedá? No, vypadá to, že by to mělo tak nějak jít, teda, ale... Ježiš, kamo, to je održku. Jo, žiju. Aha. Jump? Vážně? Vážně to je tak vysoko? Mně se kámo strašně líbí, jak funguje ty vole foldové v Dark Souls hrách prostě, jo. To je nic, nic, nic a pak najednou seš mrtvej, jo. Tak, tady. A znova, jo. No, takže já člověče možná tam nebudu rolovat, ty vole. A zkusím to prostě projít normální cestou. Voldemir v Zaklínačovej trojkách je horší. Tebe tam kam ani jak to vlastně přesně funguje v Zaklínačovej trojce. Tak zajímalo. Jinak já se omlouvám všem plebům, který jsem přišel na Elden Ring. Prostě mi to pak vypne ten submod třeba za 2 hodiny. Ale dneska bude ty vole asi klídek, no. Stejně půlka z vás ty vole hraje Elden Ring, takže proč ne? Tak. A teďko teda znova, jo. Prostě, takže roll a nic. Já už žiju. Tak a teďka mě teda zajímá, teď mě teda fakt zajímá, co pak je tady za NPC. Já jdu právě prozkoumat celý Nokron. No tamhle je ten portál, kde byl vlk. Co to je Motit Necklace? Motit Necklace. What the fuck, já to vůbec nevím, co by třeba mohlo být teda. Klíčový item, nic, že by to byl zase nějaký talisman tohle. Zvyšuje imunitu, focus a robustness, ok. Zatím to ani nic zase tak zásadního, tyjo. Aha. Kamo, to je Crucible Knight.
Děláš si prdel, třetí. Proč má tolik životu? Skvělý. Ty píčo. Kámo, moje rolování legendární, ty. Usekám otečím na toho radána, tím tempem, no. Bože. Jako na někam hlavně nepůjde asi ty vole ani jakoby krev, no, protože... Jo, jasně, to byla moje chyba. Jasně, a tohle je druhá fáze, jo. Jo, tohle je novinka. To prtele, tyjo. Jsem kámo zase greedy jako prase, je to poznat, co? Bohužel, tyhle, no. Jasně. Výser. Vedla. Tak pojď, Fred, jako zabijem. Jasně. Ah, krásný ty vole. Já jsem radán dneska dělal asi hodinu a teď to je kam jakoby jaký v pořádku, no, okej. Okay. Takže doslova z toho do toho Crucible Knight tam není vůbec nic, jo. Takže toto je akorát jedna jakoby velká ukázka toho Nocronu. Myslím, že toto celý velký je ten Eternal City a to je všechno. To je doslova úplně všechno. To je hodně zvláštní. To dá maximálně, že by to ještě pokračovalo dál. Támhle. Pokračuje. Támhle je koukám nějaká veliká konstrukce. Co to je zvláštní. OK. Dobrý, takže zpátky port. Jak mě to kámo, to není možný. Vlastně mě to doslova portlo z Liurnie do Kejlodu do podzemí. To je třeba úplná píčovina, okej, okay. A tam teda dole je nějaký další portál, který pokračuje. Jsem to zvědavý, no. Tak jdem. Ah, vejška. Takže, je tady ještě nějaký z těch portálů. Aha, tady je další. A to je teda poslední tenhle ten, jo. Nebo každý z nich má u sebe kámen. No. Jdeme to zjistit. Je to jak Doomkajová pevnost Doom Eternálu. Trošku, no. Děkuju, Stando, děkuju. Crumbling Azula. Ty píčo, kde to jsem? What the fuck? Já jsem úplně mimo mapu. To je normálně Ring City tohle. Ježiš kámo, to se děláš píčo. A tohle je akorát ukázka. Já tady odsa... Já nemůžu nikam jít? Nemůžu. Kámo, to se nejmožný tohle. Je to létací město, Vaty měl pravdu. No, Vaty měl pravdu. Ježíš, kámo, to je fakt nádhera tohle. Prostě každý, kdo nechápe jakoby krásu tohoto vizuálu, je prostě úplně mimo ty vole. Prostě to je absolutně kekalózní tohle. Kurva drát.
Dá se tady skočit dolů? A jsou tady koukám nějaký endgame mobky, jo? Do prtele, tam je roh! Já jsem čurák, ty jo. Klasika. Klasika, no. Nevadí. OK. Tak teda tohle je strašně zajímavá lokace. Takže ano, to je teda konkrétní rozdíl toho, já jsem to ty potvory ještě neviděla. A my jsme je už ale viděli někde. My jsme je už někde viděli tady ty potvory. V nějakým dungu myslím, že byly. Akorát teda byly asi naškalovaný na menší level, bych typnul já. Byl to boss v nějakém dungu? Jo, to máš pravdu. Byl to boss v nějakém dungu, to je pravda. Taky jsem už kámo zapomněl ve kterým. Tak musíme kámo vůbec zabíjet nebo ne? Jaké vypadá, že bylo nejlepší je schodit dolů, tyjo, ale... Kurva, to jsou rány. To je píči tohle. Au. Ty píče, to jsou rány. Krásný bych steplal, ne? Tak to je jedna, jo. 2K soulů z nich je. Tohle to je vážně late game, najdeš tady endgame materiály pro zbraně, aha. OK, tak já zkusím ještě zabít tu mobku teda. To bychom asi mohli zvládnout, ne? Tak co? Nice. Počkat. Z něho nejsou souly? Jak je to možný? Tak a teďko, přátelé, jo, absolutně stunning vizuál. Ale zajímá mě, je tady do prdela nějaká cesta? Není. Toto to je doslova prostě akorát takovej flying castle in the sky. A nic jiného to není. Počkat, tady je drop dolů. Moment. Soula. Pearl Drake Talisman. Pearl Drake Talisman. Boost je negace non physical damage, takže to je prostě proti magii celkově tohleto, jo. Takovej LGBT talisman, to zní zajímavě. OK. Já se semka dám marker. Jak teďko jsem na té mapě. A třeba se kámo jednoho dne semka dostanu, ty vole. Počkej, proč si nemůžu dát marker na mapu, kde nejsem? Jo, už ho tam mám. Super. Už se k tebe dostalo, že má Devi nepojízdnou Audi R8. Počkej, jak nepojízdnou, jako že ji rozbil. To je debil. To se mu stalo? Tak. A marker... Jak se dá removnout marker?
No to je jedno. Tak a poslední klip by tady teda někde dole, jo? Let's go. Tohle je otevřený a tam je tam by potom ještě jedna. Někde mu ji naboural a má ohlou zádu osu. Jo, tak to je smutný, no. No a nemá tady být náhodou ještě jedna Belfry? Tohle je jedna. Tady je ta poslední. Yes. Pecka, let's go. Já nemám klíč? To piči, to si děláš prdele ze mě, ale už kunda. OK. Řekne mi někdo, kde se dají tyhle ty klíče koupit? Já vím, že je prodávají ty báby, co jsou tady dole, že jo? Ale oni jich taky jakoby nemají nekonečně. Aspoň to já myslím. Počkat. Kdo je tamhle zase? Jo, takže tohle jsou nějaký ultra speciální klíče prostě, aha. Že oni jsou Stone Sword Keys a pak jsou teda imbued Stone Sword Keys, aha. Fajn. Co tady děláš, ty hovne? Have you ever felt the curse? With your whole being, the pox upon life itself, feared and despised by all. The reviled blessing. Apparently not. You are but a lamb, a stranger to defilement, ignorant of your own ignorance. You no longer interest me. I've been long without peace. Don't spoil my quietude. Aha. I asked you not to disturb me. Be thankful of the whole serenity. It is all that keeps your death and defilement at bay. Ale tohle to je Defiled Dunk Eater? Je to on? I asked you, be thankful it is all... To je fakt zvláštní, ty vole, že má na sobě ten marker teda. Ty, to je teda spousta krve a spousta mrtvou. Ha. What the fuck. No nic. Jeden z těch klíčů se mi snul, tak asi mi ke kvíně řekneš, kde je, tak ti budu zavázaný. To bude, kámo, asi totiž nejjednodušší, protože... dneska určitě chat chce vidět nějaký pořádný progres. You've met Garank, I take it. Then owing to our duties shared, we are now comrades in arms. Jasně. I think you've earned this. The power of the Golden Order to aid the hunt of those who live in death. Počkat. Are you acquainted with a man named Roger? Roger je ten sorcerer? The piteous fellow hiding away on the balcony. Jo, jasně. He was a formidable spellblade in times past. Don't let his easy air deceive you. He was wise beyond his years, stout of heart and clear of mind. No more though. You see him now, ravaged by thorns, muttering and rambling. Like he's half dead already. I can't stomach to watch. Take well the lesson, friend. That's how you end up when seduced by those who live in death. When grace is sullied, it rots. Takže to má být něco jako zlá síla prostě, jo, okay. Úžasný. Tak on to má, Litany of Proper Dead. A potom nějaký Order's Blight. Co to je about thee? I serve the Golden Order. Thee. That I might put this crooked land to rights. Following only the guidance of the great Elden Ring. To už je skoro jak One Piece tohleto. Those who live in death fall outside the principles of the Golden Order. Their mere existence sullies the guidance of gold, tainting its truth. And so it is, the vermin must be exterminated. Down to the very last. What the f... OK. Vám pěť bude brzo končit, to už se říká také na asi 8 let, ale já už jsem kam taky nadšený z toho. Tak jak mi netaže ještě jednou. Ve městě v Kejledu, jo? Ve městě v Kejledu.
tady. Tady někde jsem tam nechal jeden klíč, mi chceš říct, jo? A nebo to bylo v Sejlii, v tom městě, který byl nahoře? Ne. Kejlidu. V tom magickém uprostřed. Jo, jasně. Takže ano, akorát jsem to hodil špaky na mapu, no. Tak. Tak navigátoři, to je zajímavý, ty vole. To je zvláštní, máme za playsa v chat a přijde, že je tady ty vole víc lidí než normálně v tom chatu, to je skoro divný, ty jo. Možná, že jsem fakt mrtvej streamer, ty vole. Možná, že to fakt už nemá smysl, ty. Možná. Tak debug to je. Přesně. Jakoby sabové mají aspoň velký péra, to jako definitivně, no. Definitivně. Tak, kde pak mi teda řekne tu cestu? Jako jestli to tady někde je? Tak to mě zajímá, ty vole. David dneska říkal, že prej karbonový předek na Audi R8 stojí 8000 euro. Já se kámo pořád ty piče říkám, jestli tam mám jakoby nějaký špatný systém, že jakoby streameři vydělávají takovýhle prachy prostě, jo. Já jsem se kámo doslova koupil za 100 táciu oktávku a pořád si říkám, jak strašně jakoby zbytečný prachy vyhozný to jsou. Ale taky se tady kupuju auto za 4 mega prostě, jakože WTF. Tak já jsem tam viděl nějakou soudy mi chvíli. Kde byla ta soula? Tady, že jo. Takže takhle a potom tady. Třeba peru špinavý byty. To je možný, no. Houba. Je to podél skály v baráku. Podél skály. Jo, takže je to tamhle. Tamhle na kraji někde a koukneme se. Tak nic. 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 Tady? Tady je to akorát průchodka. Jo, mám to, mám to. Let's go. Let's go, let's go, let's go. Petr by vašich peněz nezneužil, čete. To rozhodně ne, ty vole. Maximálně tady využije moderátorka na nějaký feed fotky, ty vole. Tak jo, takže tohle je speciální imbued stone key. Já se teda s vámi ještě podívám na ten popis, jo. To je vážně zvláštní. Unsealed sending gate, aha. Takže tyhle ty klíče prostě automaticky otevírají ty síly. A tyhle ty velký klíče tak prostě doslova jsou na otevírání bran. Tyhle prostě ta hra je tak velká, že má doslova dvě mechaniky, ty jo. Na otevírání těchto těch věcí, to je pak šílenost, kámo. Tak, ano. A je to tato brána. Tak kámo, prosím, ať mi to nepošle. Někam úplně do análu teďko. Čau, kmené, zdar. Vítej, kamaráde. Tak, pause champ. What the fuck? Kde to kurva jsem? Ha! What the fuck? Jak to mám do píči vědět tohle? Tak ale děláš si píču? Jakože... Bráško! To se na mě nejmožný, ne?
Toto je začátek hry a ta skála je pro ty, co náhodou porazili toho bose? Toto je úplný za... Počkej, vážně? Ježíš, kámo, máš pravdu, no? To je kapla? Holy hell. Ty vole, kámo, to je na posrání, jak ta mapa je neuvěřitelná. Já jako, ale čím víc to hraju, tak tím víc tomu normálně nevěřím. Já se normálně začnu streamovat dřív každý den, jenom kvůli tomu. Prostě víkend dáme nějakou, ty vole, 36 hodinovku, nebo já nevím, něco takového. Ahoj, frajere. Funguje na něj krvácek, nebo nefunguje? Jako ne, že by to tady bylo potřeba, jo? Ty, kámo, mě máš tě zabijet, jo? Ty, kámo, to je fakt, fakt je to třeba nejtěžší základní boss, ty vole, v dějinách. Elden Ringu. To je první stream z Elden Ringu. Jo, teď jsem začal. Yes. Tak a toto jsou teda věci, které by z toho spadly vždycky, jo? Ornamental Straight Sword, Alchemist Shield. Já už to asi čete chápu. Oni sem tu lokaci dali kvůli tomu, abyste si to mohli projít, abyste nemuseli začínat tu hru znova kvůli tomu bossovi. To je krásný. No, teď je to ale zajímá jedna věc, když já teda teďko odsud půjdu dál, tak... Kam já teďko jako reálně teda dojdu? Jako reálně bych neměl dojít nikam, že jo? Ano, ano, ano. Elden Ring, souhlasím. Jo, takže doslova tady není jakoby žádná cesta, co mě teďko odsad měla zajímat. Takže má smysl prostě normálně portnout. OK. Ježiš, tak tohle byl kámo úplně třeba famózní výlet, jako. Ty krávo, to jsem fakt nadšenej. Super. Tak jo. Jo, počkej, já jsem se tady měl dát ten marker. Marker. Tady má být quest. Quest je jakoby tohle. Čau, Mystic, asi děkuju, brácho. A teďko, já ještě tady můžu doprojít akorát to pohraničí a to by mělo být už jinak všechno. No, takže já konečně můžu jít projít odsud dál, z té highway, tady tuto tu lokaci, konečně. Konečně. A to by tam měla být celá ta levá část, té mapy. Snad. A pak se konečně můžete otevřít mapu s minibossama a podívat se pořádně. Yes. Let's go. Přátelé, kolik, kdo tady z vás ještě hrajete, ale ten nejaký máte, tady je suba. Kolik máte aktuálně nahráno hodin? Jak mám představu? Mě se zajímá, tyjo. Protože třeba Patrik musí mít tak třeba 70, ne? 20, 35. No to máš možná ještě víc než já, tyjo. 34, ty král. OK, beru to zpátky. Aha. Tak tebe, Soško, se mi snul.
Jo. A stavím se, že se kouká tamhle dolů. Já jsem to věděl. Ty piče, takže zase tady dole je nějaká jedna kejva šílená. Ty to vypadá, kdyby ta voda byla mělká normálně skoro. Co ten byl z toho včerejčka, pořád stojí, no. Možná, že třeba během toho týdne ho třeba někdy zabiju konečně kapa, ty vole. Kurva, už ale. Tak tady je pořád to pobřeží, pořád, a když půjdu tudy. Mám to. Jak je tam na posledně vyber nějaký dva pleby z chatu, co když napíšu na Discord a dej mu suba. Trochu to tady dneska probudíme. Já chápu, že je středa, chápu, že ty vole spousta z vás dneska spí a spíš jako chillujou. A jako s tím můžeme udělat nějakou malou podporu, že jo. Nebyl jsem tady už náhodou někdy? Ne. To je divný. To je tisková konference. A jaká je tiskovka teďka, prosím tě, Zdeňku? Jakože ta, já upřímně teda se dneska na nic koukat nechci, pokud to není jakoby nějak brutálně zásadní, jo. A můžeme to klidně rozebrat zítra. Tak levá, pravá. Tady je Stake of Marika. Takže zase nějaký boss fight, jo. Ekvita na gifted a tier jedněch sub tohy podtržítko im podtržítko biu. Aha. They have given 70 gift subs in the channel. Dneska byla akorát Eldery, nebo jsme se i něčemu věnovali. Dneska jsme kámo tvé řešili porodnost v Čechách, tě. Fakt téma jak svině normálně. Ekvita na gifted a tier jedněch sub to lord podtržítko evermore. They have given 71 gift subs in the channel. To jsou zmrdí. Ekvita na gifted a tier jedněch sub to vejboj. They have given 72 gift subs in the channel. A dost. Super. Vlastně, Ekvita, na čemu nerozumíš na divní dva suby, ty vole? Čau, Krýzy, ahoj, brácho, ahoj. Ekvita na gifted a tier jedněch sub to kotě. They have given 73 gift subs in the channel. Já se omlouvám, že zaplej subchat, ale prostě bohužel dneska to jinak nejde, teď jo. Tak. A já dneska ty vole mám asi šestej nebo sedmej stream z Elden Ringu. Kdy prostě teďka už tady doprocházíme konec té levý lokace nahoře, a která je okolo akademie. A pak se tam jako začne vrhnout snad konečně na toho generála, tyjo. Ale to napadne se zatím jakoby nějak moc netváří, no. Zatím jakoby, tyjo. Aha. Počkat, tak to je fakt nějaký hodně zvláštní. Kdyby vyhodil tu magickou kouli? Zprava to bylo, jo? Yes. Ty, imagine zastavat člověka, co má subchat. Ty vole, kámo, no. Hrznej průser. Kápu. Tak pojď. A dost. Pojď dolů, pojď.
Kamo, za mnou fakt skočil ten dement. What the fuck. Ahoj Lucenka, prosím tě Lucu, já jenom bych ti rád řekl, že tvůj nápad prodávat nohy subům se začíná tady plnit, jo? Jak je to, ona se tady začíná vydělávat s tímhletím, takže možná, kdyby se chtěla přidat, jakoby ve velké teorii vás můžu případně jakoby vzít do týmu, jo? Můžeme udělat nějakou stránku, třeba Only Plebs. Ježiš, kámo, to zní úžasně, ty vole, au. Au. To je genitální, ano. Jak já mám ten chytá strašně kráně normálně. Jsem tady reálně jednu minutu, už mám free suba, no, to je, tak to jako občas dopadne, ty vole. Gratuluju, třeba Only Plesh. No jasně, kámo. Tak moment. Tamhle je tohle ten drop. Kam vede tohle? Kde jsem já sakra teďko vlastně? Aha! Ty píčo a dost normálně. To musím začít jakoby víc fokusovat, jo. Super, krásná práce. Já mám fakt normálně talent na vybírání těch pastí, jo. Kámo, tady je kosa. Počkat. Že bychom četem měli novou zbraň. Kosa. Kosa byla strašně OP v trojkách, že jo. Ona má taky bloodlust. Ty krávo. Počkat. Tak to mě zajímá. Ty kámo, ona má možná dokonce ten samý moveset, ne? Ty píčo. Ty kámo, tak to já snad normálně možná vyměním zbraň tím tím tempem. Mazec. Let's go. Tak, runa. Ano, všechno v pořádku, ty vole. Krásný. Takže tohle bychom měli. Teďko se chceme dostat zpátky. A tamhle dole je nějaký drop na most. A to budeme začát teď katakomb. Tak. Jdeme zabít toho bose, vylezeme ven odsud a půjdeme něco dělat, jo. Zatím mečete, řeknete, jak si užíváte dnešní středu. Jestli vůbec nějak, ty jo, někdo z vás. Tak jdem. Ano. Já jsem po operaci, no, tak evidentně žiješ, tak to je fulogy, ne? Kápeš. Nox Mirror Helm. Co to Kristově rány je tohle? To je normálně diamantová hlavice. A má to brutální rezisty proti magii. Ha. OK, to by možná bylo docela zajímavý. Tak. A teďka mi to ale kurva zajímá, kde je ten debilní boss. Jako ten nemůže být tak schovaný snad, ne? Sakra. No. Tady. A teďko... Tamhle je dole nějaká mobka. Tam se kámo nemůžu skočit, ne? Teď to je strašně vysoko tohle. What the f*** do píči.
Jak mám to zkusit? Mě teda přijde, to je strašně vysoko tohleto. Že to je blbost. OK. Když se já teď vrátím zpátky, tak bych tam měl být schopný dropnout z té druhé strany, že jo? Takže tudy, tudy, tudy. Tak, teďko to... tady je ta zavřená brána. A jdem. No, prostě podle mě to musíme celý projít a dropnout tam. To byl asi nejrozumnější. Kámo. Mě se zabila brácha docela nic moc, hele, proto ne, to seš ty, kdo to psal před týdnem. Soustrast. A jako je to kámo fakt na píču, no. Co tě k tomu jakoby mám říct? Dnešní doba jakoby stojí fakt za hovno, nicméně musíš to brát tak, že aspoň ti tady můžou moje moderátorky poslat nohy. Kápeš. Že prostě jakoby v rámci všeho špatného, tak se pořád něco zajímavého děje, že jo? Tak, tady. Zkusme tudy, no. Nic, nic kámo, ty vole. Au. Tak, du, du, du. A tohle by teda teďko konečně mělo jít níž. Konečně. Tak a tohle to je ono. Počkej, kámo, to je úplná blbost, ne, tohleto. Teďko jsem já nad tím, patrem vlastně, že jo? Ty, to je pořád strašně vysoko tohle. Aha, tak není. Nešahaj na mě. Super, tak. Kde je ta vyjebaná páka? To si děláš prdele, kolik je tady do prdele těch mobek? To už kámo není možný, ne tohle, ale... chyba. Tak a dost. Doslova, my jak to ani došli kompletně healy, ty vole. Ale jakože už kompletně teďko. Wonderful, super. Tak a abych teďka měl být dole. Hefty bombies, jasně, máme všechno v pořádku. Čau Blackfire, zdar kámo. Tak to je kudám zase nějaká past někde schovaná. A tam je další z těch debilů. Kam jasně bojovat nechci, ale... Pojď! Hele. Jak to, že ta past nefunguje? Ty píčo. Začínám jako se fakt strašně bát normálně už. Pozor, žebřík. No ambush ahead, určitě. Kam on tady fakt žádný není, ty jo. Ah, pozor. Počkej Matěj, to je dobrý point. Ona vám runa vrací i životy? Greater Runa vám vrací životy, to jsem třeba nevěděl. Ahoj Jimmy. Tak. Teďka budu kámo úplně, ahoj Xandre, teďka budu nenápadně obejdu toho Gianta. Do píči. Ne, to je čurák! Já se poseru. Celý ten dungeon jsem prošel, celý. Úplně celý prostě.
Já umřu to na začátku. Ahoj Futore, děkuju. Prosím, pozdravte mé tier 2 kamarády. A G. Čules. A... Kde je ten výtah, který to má být? Kde to je? Bože. Let's go. Tak, teďka to zkusme tady proběhnout a jedem. Bajde, jak jste zrovna jsem včera viděl, jak hraje Forza Elden Ring, je to strašná prdel, ty vole. Když tak pro lidi, co to nechápou, tak Forzen má takový speciální Forzen build, kdy on má vigor asi na 80. A prostě chodí. A tak já mu doslova všechno, co dělá, jo. Tak běžím. Běžím. On tam umírá v jednom kuse, přesně tak, no. Tak jdem. It's time. Time for a žebřík. Vy jste tady prostě nejsem RZ běhlej. Nebo jste ve zkrátce Forzen build, tak je prostě to, že on jde tolik životů, aby tě nebylo schopný nic zabít. A ty, když potom neznáš mechaniky, tak je to vlastně úplně jakoby putna. Protože nic nezabije. Prostě Forzen build. Tak konečně. Konečně. Tak a jsou tady ještě nějaký souly. Od tebe děkuji. Tak a teďko, kde byla ta brána? Ta byla tady dole nebo byla nahoře? Myslím, že byla nahoře, ne? Viděl jsi, jak Lavrov začal náhodně otáček, že je ještě vůbec Putin? Kdo to je Lavrov? To je nějaký Putinův generál? Upřímně, kámo, nevím. Ukážeš prosím tě mapu? No, teďko ti neukážu, protože teďko jsme v dungeonu, že jo? Ministr zahraničí? No, to jsem kámo zvědavý, jak to tam u nich dopadne. Další statue, jo. On má tato debilní abilitu. Mhm. Ježiš, já jsem idiot. Chyba. Tak, v pohodě. No problém. Ježišmarja, moje rolování, kurva. To je zázrak občas. Můžeš prostě zůstat na zemi? Super, tak. Tak, Salesforce Ashes, další postavit je dole, let's go, můžeme pokračovat si, jo. Ty bossové mají extrémně hustý design, no, ono je hlavně zajímavý to, že oni, když ty bossy recyklujou, tak prostě pořád každý ten design je jakoby jiný, jo. Já třeba jsem hrozně, nejsem příznivce, tak jak to bylo třeba v Dark Souls trojkách, dvojkách, že ty tam prostě akorát máš bossy, který jsou těžší, a to je všechno. Tady prostě to máš zajímavější, celkově zajímavější. Skoro ze všech stran. Tak,
Já jdu chcát, hnedka jsem spát. Ah, let's go. Tak, náš stream nyní, no jasně. Myslím, že těch třech lidí v chatu, co tady jsou. Takže, a teďko potřebuji já otočit a jet k markeru 5. Počkej, potřebuji vyjet nahoru nejdřív teďko, moment. Jo, já jsem vlastně teďko dojel do toho cliffsideu, že jo? Já zkusím dojet na kraj, pak se vrátím. Tady jsou kámo zase nějaký souly, co tady zůstaly. A smithing stone, skvělý. Hele, zeptám se, viděli jste někoho používat nějaký speciální zbraně v Elden Ringu? Zatím. Protože já mám totiž tak nějak pocit, že univerzálně všichni používají zatím jako učikatany a nějaký velký meče a tak. Taky no, ok. Elia třeba se používá, ok. Řeknete mi někdo, dokolik já se to škáluje třeba, tak mě to docela zajímalo. Pět jiných katan jsem viděl. Rok, pane. Ok. Čau, Vdolku, ahoj, bráško. Vdolek týho najedem, že má marker za rok subu a taky má hodně bitů nagiftovaných. Ahoj, Honza. Ahoj, Redpite. Ahoj, všichni. Kamo, tady je fakt dnesky normálně aktivnější chat, když je za play submod, než když je ty vole vypnutý, tak co to kurva je tohle, jo? Neuvěřitelný. Je to magie, ano. Tak, tady koukám další markera. Jo, a tady přitom je to celý rozbitý. Však kolik máš subů? No tak mám jich víc než diváků, to je jasný, no. Lol, on je subchat. Ty vole, Lucie. Bože můj. Počkat. Počkat. Že to je knihovna tohleto? No jasně. Takže to je další a další a další portál do knihovny. Asi 55. třeba. Nic novýho. Vysvětlíte tam někdo, proč je tady vůbec ten portál do té knihovny? Jakou by to třeba mohlo mít logiku? Že toto je třeba 20. portál, nebo třeba 10. Že... jakoby je to místo tak zásadní? Asi jo, co? Ahoj, Liano. No jakoby reálně je tak zásadní, že jo? Protože ty vlastně... ty se tam musíš dostat. Je tam demigod, je to vlastně střed té lokace, že jo? Piče, to je úplně dead normálně. Ruiny a ruiny. A tamhle Earth 3 a já potřebuji to dát tudy teďko. Yes. Počkej, to je Stake of Marika? To je divný. Tady je boss nějaký, jo. Drž piče, já hraju lolko, gratuluju, no. Já jsem dal včera diamant v TFT, konečně. A možná zkusím fakt dát toho mástra, protože tato ta sezona je docela jednoduchá. Zrovna. Až bych to třeba možná udělal stream do konce tohoto měsíce, ale... lolko dele chci mimo mě, jako no. Už nějakou dobu. Já v TFT dáme video stream 2. To záleží, můžem no. Ty takovej pentakill tady normálně teď mi spadnul.
Krásný. Už je v té Tryndamere, je no. A Tryndamere zrovna je docela hodně viable. To je taky, kámo, taková sračka. Děsivá. Tryndamere se zrovna hraje tím způsobem, že ty prostě na něj nahážeš tři itemy a chemtech, který ho vlastně léčí. A zároveň on jak dává damage, tak se léčí sám. No a to vlastně celý co dělá, no. Jako ta, není to rozhodně jakoby týr jedna strat, ale funguje to celkem dobře, no. Takže hard carry, no právě že on byl a teďka už není, no. Jestli pamatuješ Dravena, tak třeba Draven jak byl hard carry, tak takovej on byl. A teďka potom nerfu tak je takovej podivnej, no. Že prostě to není jakoby žádnej zázrak. Ale zase je pravda jako to, jak to není ty vole úplně týr esmeta, tak to nehraje skoro nikdo. Takže možná challenger se s tím dá dát, no. Tak tady je nějaká, počkej, tamhle, tady je další dungeon, tak ale děláš si ze mě píču? Kámo, jak ta hra je velká, ty vole. To není možný tohle. Praise the Dragon, to souhlasím. Haló? Počkat, jak to ještě nemůžu aktivovat? Moment. Jak to, že nemůžu aktivovat tu sochu? What the fuck? Že bych tam byl? Jo, teď to je ten drak, u kterého jsem teďko byl, já jsem úplný debil. Dobrý, teď všimejte si mě. Tak, rovně jdem. Ta hra má třeba reálně víc kontentu než 500 hodinový Dying Light. No, to kámo asi úplně v pohodě, no. Jakože mi třeba přijde, že... Nevím, hraje do prdele ještě třeba vůbec někdo Dying Light 2 teďko? Vlastně třeba podle mě, kdybychom se jakoby bavili o nějaký realitě, tak třeba... Dying Light 2, kdyby mě to jakoby fakt bavilo, tak podle mě ta hra má kontent třeba maximálně na 80 hodin. Což ta jakoby pořád je jakoby super, ale teda, že bychom to chtěli jakoby pořád spamovat, to asi moc ne, no. A jo, a tady si kujeme nějaký souly. Au. No a je to někde nějaká věž? Není. Osmdesát hodin je strašně moc třeba. Tam už potom jde o to, že jak ta hra má tolik kontentu, tak jak ten content je dobrý, no. A to už je takový dosah diskuze, jako no, po nějaký době, že... jsou vážně na hit. Tak co tam věš? Dá se tam někde vylíst? Dá. Tak na válném shromáždění o Asensu proti rezoluci odsuzující Rusko a Bělorusko, Sýrie, Eritrea a KLDR, není mezi nimi Čína, to něco naznačuje. No tak kámo, jestli Čína pochopila, že toto není cesta, tak jsme možná na první dobrý cestě, ty vole, s nima. A to je samozřejmě super, no. Spadni. Tak ne, no. Tak to je jako tam nějaká stafa. A to je všechno. Takže prostě zase jako klasický hotový Hightower můžeme jít dál. Teda Hightower, Luke Tower. Ne, Hightower. Mně třeba Čína nikdy nepřipadala, že by chtěla ovládnout svět. Přijde mi, že chtějí spíš ovládat akorát svoje lidi. No, tak to tak, kámo, podle mě neznáš Čínu. Nebo čínskou historii. Tam to totiž akorát o to, že ona ta země je tak ohromná a je trochu mimo nás, že ti to moc jako nepřijde.
Počkat. Tohle se dá skočit? To je blbost, ne, to je moc daleko. Otoč se, Klaude. Ježiš. To přijde? No, tak nám to asi taky jakoby řekl, no, že to přijde. Jakoby uvidíme, jak to dopadne, no. Samozřejmě prostě jakoby... záleží, jaká je situace. Jsou tady lidi, co to budou naproti, prostě hajesty, který to pochopil, má vietnamskou přítelkyni, se připravuje na to, ty vole, že budou všude Asiati. Jakoby naprosto jasný, že jo, ty vole. A ono to přijde všude všechno, jakoby za chvíli tohleto, jo. WTF, co tady doprdele dělají ty spiriti, ty jo. Tak moment. Ty vole, bordel. Kládne mi, co to je Eritrea, hele, upřímně nevím. Mě klidně kámo pouč, to je nějaká anální země, anebo to je vyjádření něčeho jiného. Já taky kámo zase neznám všechno. Tady je v noci Night Rider, ok, super, tak jdeme rovnou procnout s tím pádem. Tak já můžu konečně, ale kámo, já normálně fakt možná půjdu teda do toho Vigoru, no. Jestli to vážně má tak dobrý přepočty, do toho levelu 40, tak to prostě podle mě stejně má smysl, jako no. Druhá varianta je na to srát a je do stameny. A do toho Equiploadu, no. OK. Potřebujeme 100 000 soulů na maximum vigoru, no. Nebo na to se rábíš dex, taky na tím přemýšlím, no. Jakože 60 dex zní docela zajímavý, no. To je on tamhle, ten rider? Vidím ho správně? Vidím, že jo. Raya Lucaria hallowed hold dedicated by the state of magic. Jo. Ježiš, já jsem píča. Kámo, dost normálně. Prostě občas, já normálně občas ty vole vypnu a neumím prostě rolovat, jo. Mi přijde. Tak, krása. Bývalá severní část Etiopie, která se před x lety od Etiopie otrela, zapiš si to. Tyjo, tak to jsem třeba kámo upřímně teda fakt neslyšel nikdy toto slovo. Děkuji. A když hraju Dex, hodí se do začátku spíš Endurance nebo Dexterita. Ale Krajmode, tady vysvětlím jo. Elden Ring je zajímavý v tom, že ty máš na začátku strašně moc staminy. Takže já bych osobně volil v tomhle případě spíš Dex než staminu. Protože dáváš víc damage, jo. Nejlepší je prostě vybrat si nějakou zbraň a vybrat si, jestli na to máš sílu nebo nemáš. A pak prostě podle toho, jakou máš zbraň, tak prostě dojet třeba sílu, nějaký základ síly, dojet nějaký základ dexu a potom dělat ten zbytek. A máš klid. Takže se tam klotemu válčilo, od té doby nemá ETP je přímý přístup k moři. Hm? Tak je člověče možná fakt vidět, že neznám tyba aktuálně svět, no.
To jsou kamo zase nějaký vejce, ty vole. Další Ashes. Já jsem našel Grey Sword z Dark Souls 2, jak já jsem spokojený, to chápu, no. Ale kamo, tady je další ten marker. Ty krávo, ta lokace je fakt možná ještě klidně na jeden stream, kdybych ji chtěl dodělávat celou, ty jo. To je fakt strašně šílený tohle. Jo, ale čete, já potřebuji jednu věc, prosím vás, a na to se tak klidně zeptám, jo. Kde se kurva dají ještě sehnat? Pětkový šardy. Já potřebuji konečně dodělat 15 katanů a už je to takový divný. A přijdeme, že už jakoby neexistuje nic pořádně, co bych já chtěl jakoby najít a použít z tohohle. Já možná jsem nejdřív 4, možná... Ne, možná první bude 3. 3. Marker 3. Marker 3, jo. To je tudy. To jsou vlci, ahoj vlci. Víc vlků. Tak kamení a kamení a nahoru. Co pak je tady zajímavý, jo? Nic. Jaká grafika je na Elden Ring v pohodě? No vzhledem tomu, že ta hra má blbou optimalizaci, tak žádná, ale... A jakoby měla by se být v pohodě na... 20 či vokoliv, no. Snad. Karian Study Hall. O Celestial Globe Transmit to Posterity. The Wisdom of the Moon and Stars. Kde to kurva jsem? Tyve, ten detail je neuvěřitelný zase. Holy hell. Tak, tady je koukám. Jo, teďka mám třeba 15 FPS najednou. Kamo, to vypadá jak archivy z Dark Souls 3, jak tohle. Úplně fucking přesně. Počkat. Stop. On neví, kámo, takových čajů v tom chatu, ty vole, to přestává být vtipné, toto. Nahoru. Ježíš, ta grafika je tak krásná, ty vole. Začneme to zase připomínat Elden Ring, teda Elden Ring, jsem píča, ty vole, Bloodborne. Ahoj Miriam! Krásné jméno. No a kde je? Tamhle, jo. Jasně. Vypadá to celkem jako Elden Ring. Kdo by to byl očekával, no? Dobře? Dobře? Dobře. Jako stojí fakt na dobrém místě, no, teďkom. Jo, takže prostě klasický Sage z Dark Souls 3, který se portuje všude po mapě. Nádhera.
Tak, kde pak teko je ta Miriam, ty vole? Utekla. Takže to je spíš takový Mikuláš, ne? Čau Patriku, prosím tě, jak je to pedale možný, že máš doslova dvojnásobnej level co já? Ty nemáš žádný život, že jo Patriku, ty vole? To bude tím. To jsou ty full time streameři Elden Ringu, no? Málo hraješ, nečím půjde na tu Ukrajinu. Ty kámo, to se moc drzeme dál. Prej málo hraješ, ty vole. Ty kámo, toto je další úžasný boss normálně. Vlastně to mi kámo neříkej, že jsi opravdu udělali akorát mobku z něho. Děláš píču. Ty krávo! Stůj ty kundo! What the fuck? Tady budu tady vážně jakoby nahánit celou dobu? Kámo, to je sračka tohle. What the fuck, kámo, to je neuvěřitelný. Tady je dokonce i výtah moment, teda výtah. Že to není možný tohle, ne? Kámo, tak počkej. Tohle se teda podle mě nedá zabít normální cestou. Takže já tady prostě skočím ze zhora. Jasně, už to chápu. OK. Au. Vlastně je zahok tu hůl, vole. Lukem nebo kuši, tak by to šlo, no. Ty vole, jdem. Let's go. Budeme hrát Gran Turismo, tam bude někdo po Forze, budeme. Já jsem dostal od Logitechu doslova volant kvůli Gran Turismu. Takže hrát to určitě budem. Ale kámo, dám tomu třeba maximálně 3 hodiny na Steamu prostě, jo. Že to bude takovej krátkej test, chápeš. Let's go. Nepochopila. Miriam nepochopila. Tak. A to je teda, to je celá ta lokace, jo. Kápu to správně. Někdy tady už jakoby nic další, co by mě mělo zajímat. Oni prostě doslova vymodelovali úplně celou tuto věž, jenom kvůli tomu boss fightu. Nebo po svajtu, kvůli mobce. Doslova kámo, kvůli mobce, ty jo. Jakoby to si fakt ze mě děláš prdel, ty jo. Sles. Bože. Říkám sles. Tak, ano. Ty moje kamera, ty vole, kamera, ah! Já užiju. Fuj ty kráso. Nemůžu spoilerovat, no tak ono jakoby jedeme se spoileru, ale se to jestli tady ztrácím prostě, jo. Že to jakoby za mě tady má, se to má vlízt ven. Jakoby někam pokračovat, takhle já nevím kam, no. Tak je vlastně dobrá farma na svůj tohleto. Tak, já se budu jako snažit dostat dolů. A tady by měl být výtah, akorát tam nevím kde je.
Já jsem se jako koukal na recenzi a vypadá to spíš jako konzervativní výstřel než starší bratr Forzy. My jsme porovnávali, že vypadá to, že Gran Turismo je prostě Forza Motorsport. S Horizonem to nemá vůbec nic společného, ale prostě je to Forza Motorsport, no. Tak, jakoby pro lidi, co mají rádi závodní hry, asi super. A pro ten zbytek, ty vole, prostě... Doslova, ty vole, Resident Sleeper, no. Tak. Ano. Zpátky. Vás tu kámo je chlapi, tyjo. Tak já se tady cihle vezmu, jo, ale... Nice. A jdem. Heh, těma mechanikama by to chci upítat Dark Souls. Kámo, čím to asi může být, ty vole. Teď se kámo doslova uhodil hřebík na hlavičku, tyjo. Tak, ano, a teďko levá pravá je stejná, že jo. Tak, a ta vylezeme ven. Já jsem mu flásky na zpátek a jdem dál. Čau, jak je? Na ten mák mi dával vančo, tak jsi prostě akorát špatnej, no. Je jako oznámený, že Resident Evil 2, 3 a 7 dostane grafický upgrade na PS5C. A proto co to mají koupený, tak bude upgrade free? No tak to je kámo super, to je super zpráva. Počkat, aha. Takže já nemůžu tamhle do toho, prostoru jít dál teďko. Tam nebyly žádný dveře.